Ahoj, Luboš Novák, kvalifikace do Bratislavy, úvod číslo 1. Medicinhal, povodní jíř. 9 kilo. Olympijská osa 20. Kotouč 1.15. Kotouč druhý 15. Bedna. Bednu. Bedna 62. Tak a... Fyzická. Já si tam dám tady taky něco. Tak. Počkej, ještě tam podložit. Časomíru máme vidět. Yeah.
9:40. Pěkně propíne vždycky. Jeď pomalu. Jeď dál. Ještě dva dej tam. Až polovičku času. Tak jeď. Thank you.
Tak, jeď, jeď, jeď. Sedm, kde je tam, kde je tam? Pět minut, Miluši, pět minut. Jedeme, jedeme. Jeď, jeď, jeď už. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Vydechni a jeď, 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 devět. Tak dej, jeď, jeď dál. Jdeme dál. Bedna, bedna. Máš 3,57. Kde je tam? Ještě máš za dvě minuty odpočinek, kde je ho tam? Tak, máš tu košik dvě minuty 15. Teď tam musíš dát 8 na jednu. 8 na jednu tam dej. Dí. Dí. 14, 15, 16, 17, 18. Daj je tam. 19. Ještě dva. Dej ho tam. Luboši, dva ještě. Dí, už máš dvě minuty, necelý. Dej ho tam, za minutu se za půl odpočíneš, dej ho tam. 21, super. Tak a rychle díky. Pojď, díče. Máš minutu 30. Dělej. Ty tam dávej furt. 2, 3, 4, 5, 6. Dělej. Máš minutu 20. Jdi, musíš tam dát. Pojď, Míče. 13, ještě tam dej, 8, 16, pěkný, ještě 3, dělej, dej ho tam, máš 37, dělej, vydechej, 1, půl minuta, 2,
tři, čtyři, pět, rychle tam sázej, šest, sedm, osm, osmnáct vteřin, dělej, máš 14 vteřin, jedenáct, dělej, 10 vteřin, dělej, konec. Sedmnáct, 42, 52, 59, 248. Je tam vidět? No, 248 je to vidět. 248 reps.